Takže lidi, my vás vítáme u čtvrtého dílu z našeho splezery Minecraft, tady jsem chuj, jsme vás s jménem Gary. Čau. A máme se za předešlý part, ale no, neřešte to. Tady jsme se někde prokopali a našli jsme opuštěný dole, jak vidíte, a jdeme kopat, viď? Konečně. Konečně. Tak kde začneme? Všude. Slyším tvoji ségru, ale... Máme, ona je trochu dementní, ona nevíš, má držet hubu. Dokopal jsem se do nižších dolů, pokud mi vadí. Čo by to nej ten spawner na pavouky? Jo no, cave. Cave spiders. To jsem našel tady 6 rud železa u sebe. Lapis lazuli. Tak, lapis lazuli, ne? Budeme lízat lapis lazuli. Mám přesně 23 z jednoho toho. Vol to dají o 23. Tady taky mám lapis lazuli. A kopej to uhlí. To jsem jedno vynechal teď. Já mám 24 z jednoho. Já tak. Hej, ona se dá nějak udělat farma na železo. Jo, dá přes Iron Golem. Že myslím, že nějaký let's player měl. Tak jsem tě to měl hodně let's playerů. No právě. Tak si tak někdy postavíme. Tak jo, ale až bude nějaký díl s číslem 100, jo. To ani nebude. No to nebude, no. Láva, no, šel jsem lávu, to je úžasný. Že jo? Ale škoda, že nestojí ta láva na místě, tyvo. Něco jiného mi stojí. No, jako já vím, no. Vždycky stojí. Jsem takovej stojavej. Když jsem se narodil, jak mi stál. Takže... Tohle bude výživná těžba. Hodně. Já jsem prostě šel a viděl jsem kejfu, tak jsem řekl, že většinou, když vidíš kejfu, tak občas kopej pod sebe a najdeš doly. Tak jsem to disknul a našel jsem je. Já jsem byl úplně nadšený. Tyjo, to jsme štěstí. Nevím. Nevím, jestli to jsou ty samý doly, ale to asi ne. Nejsou, ty jsme to úplně prosvítili všechny. A jo, jsme našli vlastně úplně všechny. Že si úplně pocit, že vidím, vole, oči. Já mám pocit, že Kdy je? mám spawner na pavouky. Ne. Jo, mám. Keci. Ani náhodou mám. Ještě by bylo dobrý se najít. Tak jak já se můžu portnout? Rozhodli jsme se portovat, než prostě se hledat jak blázni. Že to by byl pak celý díl o ničem. String všude jsou. Pavouci v tom jsou. Čau. Zvadný, ty vole. Akorát si pak ještě musím zapsat souřadky. Nebo si pak můžeme stáhnout minimapu. Jo, to bych chtěl. Stáhni, no. Není problém. Si jo. Tak se portní, jestli chceš to vidět. Ten zázrak. Jo, hned. Ono to jde vidět strašně z dálky. I jakože to... Z velký dálky to jde vidět. Tak počkej. Už pomalu ale ti dochází torčky, ty. Já mám ještě, já ti dám klidně 30 nebo několik. No, okej. To je kolik jsem těžil železa? 42. Co kam jde? Já 17, já mám spíš uhlí nebo lapis. Už mám přes tak torčí. A redstone budeme potřebovat asi. Ten jo, no, ten hodně. Počkej, jste ještě. Porozhlednu někde. Našel jsem truhlu a v ní pumpkin seeds. Úžasný. Sbírej koleje, a pak něco uvidíš. Jo, kolem, to ti kašlu. Já mám něco speciál. No, to potom. To už bys neměl vyspívat ten vánoční, že jo? No a já chci udělat silvestrovský speciál s kojelem. Kojele.
s kojelem a uděláme speciál. Tigery. Pojď tady. Tamhle. Běž furt rovně. Počkej, redstone. A tamhle pořád rovně a je tam. Tam a rovně. Přijďeš ten redstone, ty. Oh, nice, běž. Takže teď když si... Já nemám tady tu moji zázračnou tušku. Tuška jsou řadit, takže just give me a second. Teď tady mám péro souřadnic. Takže teď tady dáme 618, 11 a 1, 3, 2, 1. Ty jsou strašně velký ty doly, hej, to bude hustá těžba. Jo. Tak jo, a portnu se přímo na ty souřadky. Ok, počkej. Fakt ti to dobře. Jo, vidíš. Co děláš? Musím ti portnout ty souřadky. Proč? Nevím, tak jsem to chtěl testovat. Já tady mám strašně moc ironu, ty, já teď to nenajdu. Jsi dobrý, Kazimír. Tady je lapis, jo. Lapis lízali. Tak ho slízní. Lapis, lízneme lapis. Tak a já doufám, že mě slyšíte dobře, ale asi budu na Vánoce pořizovat nový mikrofon. Tady se mi jedno nezmínil. Snad teda si ho pořídím. Nebo pronajmu, nebo se někde půjčím na neurčitou dobu. Asi to všichni znáte, když si něco půjčíte na neurčitou dobu. Takhle. Chtěl bych to najít dungeon na skeletony, tyjo. Mám zlato. Tyjo, to pecka. Já mám, ježišmarja, tady je láva. Tak s tím jsem nepočítal. Zastavím. Tak, ale máme pések. 67, okolo 60. To je docela slušné. Jo no. To je dost dobrý, protože kámoš nemá ani 3. Bez natáčení, ne? Ještě. No, právě. A to hraje Volko, jo. Volko je náročnější než Minecraft. No trošku. Ani si nějak extra nemyslím, no a tak. Už mám skoro level 30, ale. Oh my god, to je strašně velký. Tím tu jiný, tak počkej, já běžím za tebou. Tady seš. Jsi nahoře. Já teď běží okolo mě, ne? Že? Běž si dolů. No, nechci. Já hledám. Já jsem mrazelka. Ježíš, si tam bude ta trapná akademie. Tímto zdravím všechny mé spoluúčastníky na té nejtrapnější akademii roku 2013-2014. Určitě se na nás budou strašně moc dívat. Budou. Aspoň kluci od nás ze třídy, jo. No, jasný. Jo. Říkali jo. Já jsem jim ukazoval channel a říkal jsem, ať se občas kouknou a dej like. Tak, uvidím. A co oni říkali? No oni mě rádi sledujou, já jsem se u kamaráda koukal na můj let's play z LOLka a my jsme úplně u toho nemohli. Z těch mých hlášek, já jsem taky z nich vůbec nemohl. Počkej, třeba řeknu, co tam bylo. Ty jsi slyšel úplně luxusní vtip, ty. Pak řeknu, ty píše, jsem se nařechtal. Znáš, Tady to je velký jako píča. hej, znáš ten vtip, jak to o manželovi vyleze manželky vtip do prdele. Teda vtip, jsem do prdele. No. A chceš ho říct? Jo.
Tak jo, já jsem Našel zase... jsem truhlu, 2 diamanty a melon seedy, vole. Nice. No jistě, takže máme už i o 2 dia víc. O 1 teda, ale dobré. Dobře, Máme snad. melony. Tak já to řeknu. Přijde domů instalatér, a manželka mu otevře a řekne konečně se tady. Instalatér nainstaluje něco, asi umyvadlo nebo něco tam instaloval. A manželka neměla čím zaplatit. Tak řekla, že mu zaplatí jakoby sexem, no. A ona mu řekla, že má manžela doma, takže nemůže. A on řekl, že to chce hnedka. Tak on jí řekl, ať udělá, ještě to neříkám jako vtip. No počkej. No to je jedno. Prostě, on jí Našel jsem trhlinu, vole. Plnou lávu. tak on jí řekl, ať udělá do postele díru a ať si lehne na tu stranu. OK, takže ona se tam lehla, první noc. Dělala manžel se jí ptá, co se děje, miláčku? Nic, miláčku, to je jenom sny. Druhá noc to samý, třetí noc to samý, čtvrtá noc. Manželka leží a dělá a manžel se jí ptá, miláčku, co se děje? No, to je jenom sny, miláčku. Ale miláčku, víš co, vyměníme si strany. Tak si manžel lehl na tvoji stranu a manžel dělá a manželka se ho ptá, co se děje, miláčku? Nic, miláčku, ty tvoje sny mi lezou do prdele. To je prostě typek ožralej v hospodě, víš co? No. Zdá se mi to, nebo našel jsem 4 dia minimálně. Chceš portnout? Ne, Já jsem již blízko tebe docela. já jsem viděl tvůj nick, když jsi pode mnou procházel. Mám několik- No, tady mega trhlina a já jsem skoro spadnul. Jo, já vím, tam jsem byl právě. Já se tam pokusím spadnout. Dobrý, jsem tam. Počkej, tak se já je teď vykopu. 1, 2, Počkej, 3, nevidím zlato. 4 dia, takže máme 6 dia za tuhle výpravu. Nice, takže to bude enchanták a první enchant na krumpáč. A pak ještě máme další, to máme ještě dalších 5 asi navíc, takže A další už nekopej. Asi. tak nějak. Jakože vykopeme fortunem. A pak se krát budu zapisat souřadky. No, asi tak, to bude chytrý. Já mám ty diále nějaký štěstí. Jo. Já mám štěstí na zlato, zase. Tak to já taky vidím hodně, ale já to teď nějak nekopu. Jen tak já, že si tak udělám koš a naházím tam nějaký nepotřebný věci a vykopu si díru, kde je další redstone, víš co? Musíme vymyslet ten speciál. Třeba bychom mohli zaspívat. Karaoke party bychom mohli, tyjo. Mě by bavilo zpívat, mě strašně baví zpívat. Mě taky. Jen, co bych mohl sandstone vyhodím? A za chvilku jdu do sprchy. Tak si zaspívám. Tuj, to je ale rozlehlý, ty vole. Ty se zasmál jak teplo už. No prostě řeknu ten vtip. Typek v hospodě úplně nažratej už, vole. Víš co? Teď mu řekne, kámo, dám ti litra. Pardon, mu řekne, kámo, dám ti litra. Když vypiješ flašku tekily na ex, potom, když vytrhneš bolavej zub steklým psovi, který je tam vzadu na dvorku, a nahoře vidíte taková 80letá bába, a to musíš bát. Tak vypije litr tekily na ex, prostě flašku tekily na ex, jo. Tak jako říká, no dobrý. Teď jako jde na ten dvorek, ale úplně tam slyší řev, ty vole všichni slyší řev a úplně vyděšený jsou tam. Týpek vyleze úplně celý roztrhaný, vole. Úplně vysmátý, vole, a povídá. Tak kde je ta bába s tím bolavým zubem? Ještě jsem nepochopil. Ty víš co, oni mu řekli, že musí vytrhnout zub, bolavý zub steklým psovi a povést bábu. Tak jako tam šel za tím psem a vrátil se a běžel. Tak kde je ta bába s tím bolavým zubem? A zase nechápu. Jakože tam bojil toho psa, vole. Prostě prý, kde je ta bába s tím bolavým zubem, vole? Tak to je dobrý, ale. Počkej, běžím za tebou to. Ale neběží se mnou. Ať to nevidí. Nebo prý. Hele, obsidian, tam dole. Nemám diakrumpáč, ale můžu mít diakrumpáč. A
tady je voda. To znamená, že v příštím dílu by mohl být enchant a možná i nějaký ten nether. Nebo negr taky. Neuráží mi. Dice. Tak my jsme takhle úplně na tom. Na biologii ne, jsme brali, na občance jsme brali náboženství a prý, že no tam a tam, tak tam je Dalaj Lama. A úplně kámoš nedával pozor, vole, a spal. A úplně ty učitel nešťouchl a prý, že Filipe, řekni mi, a on úplně, co, jaký Dalaj Saláma, vole. Dalaj Saláma. Ty pičo, jsme byli mrtví, ty vole. Co, jaký Dalaj Saláma, Lol. To by mě asi položilo tohle. Mám diakrumpač. A jdu těšit obsik. Takže jdu těžit obsidian, jo? Takže kolik mám vzít? 14. 10 na portál a 4 na enchant table. To bude na dlouhý těžení. To bude no. S tím budeme říkat další vtipy třeba. Jo, znamená hodně dobrý. No. Počkej, já budu číst mobilu. Počkej, přijede reportér do vesnice, když tam natočí nějakou reportáž, tak vezmeme nějakého typka a říká, mohli byste nám říct nějakou šťastnou příhodu, která se vám tady ve vesnici stala? No to se nám jenom ztratila kráva. A my, jakože vesnici držíme při sobě, tak jsme ji šli hledat. 3 dny jsme ji hledali a byla u rybníka, a protože my vesnici držíme při sobě. Tak jsme ji oprcali a že z toho byla týden sranda. Pak jako říká, ne, tak jako teď mi tam ještě jinou nějakou součil. To se nám jenom ztratila koza jako. Týden jsme ji hledali, pak jsme ji našli a všichni jsme ji oprcali, že z toho bylo v hospodě 2 měsíce veselo. Ne, reportér prostě už celý takový zúřivý a říká, tak nám řekněte nějakou smutnou příhodu. To jsem se jednou ztratil já. Zabitý, tyhle. Nebo znám ještě jeden dobrý. Týpek se chce ucházet o práci, kde s velkým penisem, bohužel jeho penis je moc malý. Tak jako mu v redakci řeknou, že tam u Zlatého dubu na náměstí je žabička, tak ať tam jde a ať za ním zakřičí žabičko, vezmeš si mě. A když mu řekne ne, tak mu vyroste o 5 centiáků. Tak jakože teda jde tam a říká, žabičko, vezmeš si mě? Ne, vyroste o 5 centiáků, jde tam další den. Žabičko, vezmeš si mě? Ne, zase o 5 centiáků vyroste, jo, jde tam další den. Žabičko, vezmeš si mě? Kurva, jsi snad hluchej? Ne, a ještě jednou ne. Jakože za každý ne mu vyroste 5 centiáků, co mu řekne ta žabička. Kurva, jsi snad hluchej? Ne, a ještě jednou ne. Tak to bych nechtěl. No by to asi bylo... Já tak nepotřeboval. Už mám 9 obsíků, ale to je rychle. Ale pak se musíme portnout ještě domů, kámo. Musíš. Musím, no. Hrajeme na peaceful. Aspoň easy dáme zatím. Tak řekni nějaký ty krutý vtip. Počkej, aby to asi mobil. Jasně. Vtip je hezký. To moje úplně tajný heslo. Takže vyberu to nejlepší. Který je v oblíbený. Do prdele. Moc slávy, tak dobré. Počkej. Bez vody. To je na šildách, no ani. Co to je? To je buk.
O, To jsem se jenom ztratil já. A jelikož vesnice drží při sobě, tak mě šli hledat. tak jo, tohle se mi líbilo. Přečtu to. Česká republika zaslala jako pomoc do New Yorku několik strojů KL-3C. Co to je? Krumpáč, lopata, cicikání. Nebo znáš takový ten, když si prohodí Češi a Slováci hymnu? Ne. Čistě, kdyby na Slovensku bouchla atomovka, tak si Češi a Slováci prohodí hymnu. Slováci by zpívali, kde je domov můj a mi na ta trusa blízká, vole. Ta trusa blízká, zelená je to píská. Máme 14 obsidian. Co ale bychom se šli podívat v nedru v dalším díle, který můžeme teď ukončit tento díl a pak jít nahrát další díl. Jaký je rozdíl mezi AIDS a Mercedesem? Normální člověk ho nedostane. Ježišmarja, prostě. Druhý Kostě. Takže redstone už máme taky dost, jo. Tady další. Já vyberu nějaký vtip s bezdomovcema. Jsou nejlepší. Tak počkej, já Takhle víš, proč se vyrábí Viagra? No. Aby měli důchodce na čem držet kalhoty. Nevím, někde jsem učetla tu, že tak 5 měsíců zpátky, tak jsem to četl. Ještě hodně iron teď těžím, ty vole. Hej, tohle je celkem slušný vtip. Takže. Je to jako bezdomovec. Pane, prosím, dejte mi 100 korun, od rána jsem nic nejedl. Já taky ne. Tak mi prosím dejte 200, já ti vás mohu pozvat. Ježíš, čarodejnice, ty vole. Tak to je krutej, ty vole. Hej, ona se mi portit, čarotka. No, myslím, že jo. Čaku, kolik si udělal kliku? Všechny. Ne, asi. Ona mi dala nějaký pot. Holky mají rádi drsný kluky. Jako nechci se chlubit, ale včera jsem šel do Teska východem. Jsi drsnej. To je hodně zombíků, kam tady někdo bez spawner, ty. Jes, bylo přesně půl srdíčka, kámo, hej. Hej, kámo, co musíme někdy udělat, ty vole. Tu farmu na ty pavůky, vole. Protože tak pak se na XP a budu nudně enchantují, co? To si děláš, mě prdel. Co? Bezdomovec na Václavouku, zdraví cizince, welcome to my living room, vole. Living room. Víš, co je na tom smutný, že ten bezdomovec ani tak mluvit nemůže. No. Já jsem chtěl inventář, ale každou z těch věcí potřebuju, vole. Našel jsem 2 diamanty v tom v čestě. Fakt jo. A pumpkin seeds. Super. Ty mám fakt spoustu věcí, já přitom já všechny potřebuju, no. No, já jsem chtěl říct jednu hlášku z LOLka, jak jsem řekl, to welcome. Welcome to Pentakill. Ježišmarja, pan Kostя. To je Když bestia. dochází šíp, už mám jenom 31, ty. No, když mě přijde zombík, tak nás jsem mrtvej. Šíp. Nějaký další random vtip. Byli 2 bezdomovci, jeden vykastrovaný a druhý zahalený v pytlovině. To nechápu. Počkej. Byli 2 bezdomovci. Jeden vykastrovaný a druhý zahalený v pytlovině. Tak to nechápu, ty. Tak další. U kostela chlapí žebrákovi dal jsem vám 100 korun. Aspoň poděkovat byste mohl žebrák. A co za zraky byste chtěl? Vždyť jsem hluchoněmý, vole.